Vláda už dnes projedná zařazení látky HHC na seznam zakázaných návykových látek. Jde o reakci na zvyšující se počet otrav z předávkování, často u nezletilých, kteří si HHC, hlavně ve formě cukrovinek, mohou koupit třeba v automatech, večerkách nebo na e-shopech. Toxikologické středisko takovýchto případů eviduje od června roku 2022 už asi 170. Kromě samotné látky není v tuto chvíli nějak regulovaná ani reklama na výrobky, které ji obsahují. Typicky mají často nápadné, barevné a lákavé obaly. S propagací potenciálně nebezpečných výrobků pak pomáhají třeba taky influenceři na sociálních sítích. HHC se tak objevuje na jejich profilech a svým sledujícím, někdy i v desítkách nebo stovkách tisíc, nabízejí dokonce slevové kódy. Právě vliv reklamy na užívání HHC teď proberu s Janou Kovářovou z katedry marketingu Fakulty podnikohospodářské Vysoké školy ekonomické v Praze. Dobré ráno. Dobré ráno. Tak někteří influenceři v Česku mají i stovky tisíc sledujících. Jak velký vliv mají právě na své sledující, často a mladistvé? Co všechno u nich dokáží ovlivnit? Tak samozřejmě vliv na ně mají naprosto zásadní. Výzkum říká, že youtubeři a influenceři mívají často na děti vliv větší než tradiční celebrity a vlastně tím, že sdílí svůj život, ukazují, co je běžnou součástí jejich dnů, tak vlastně dětem představují, nebo mladistvím, samozřejmě všem svým sledujícím představují, co ten jejich život obsahuje, to znamená, co je podle nich dobré. A i když se ne vždycky musí jednat o placenou reklamu, nebo ne vždy je reklama označená jako placená, tak na svých sítích samozřejmě sdílí to, že ty produkty nějakým způsobem schvalují a doporučují je ostatním. Do jaké míry právě třeba influenceři opravdu využívají ty látky z HHC nebo jenom tvrdí, že je využívají, že jsou skvělé? To samozřejmě asi neodhadneme, respektive to by museli říct oni sami na svých sociálních sítích. Ve chvíli, kdy je propagují, tak se minimálně tváří, že sami užívají. Na tom si myslím, že je zajímavá i ta různorodost influencerů, to znamená, propagují influenceři, kteří je používají pro takovou simulaci nějaké domácí pohody, toho, že si člověk večer sedne na gauč, chce si odpočinout. To znamená, že tyhle produkty využívá, ale zároveň je můžeme vidět třeba na profilech lidí, kteří se věnují nějakému sportu, to znamená, že celkově se okolo toho tvoří pocit, že je to něco, co vlastně je v pořádku, nebo minimálně ty negativní účinky v těch příspěvcích nejsou nějak zásadně komunikovány. No a na to se právě chci zeptat, do jaké míry jsou sociální sítě regulované, co se týče toho, co tam mohou vlastně influenceři tímto způsobem propagovat? Tam vyloženě ve chvíli, kdy ten příspěvek není nahlášen, to znamená neobsahuje něco vyloženě protiprávního, tak je možné tam v podstatě psát cokoliv v úvozovkách. To znamená, oni ve chvíli, kdy propagují tyto produkty, tak k ním dávají disclaimer 18+, což ale samozřejmě neznamená, že se na ty příspěvky budou dívat pouze uživatelé, kteří jsou starší 18 let. A v zásadě tím, že ta látka je v tuhle chvíli, nebo respektive není nelegální, tak si můžou v podstatě komunikovat, jakkoliv uznají za vhodné, když to zjednoduším. To znamená, že právě tímto kanálem nebo těmito kanály není možnost nějakým způsobem ten obsah regulovat oproti třeba tištěným médiím nebo klasickým televizním médiím, vysílání a podobně? Tam právě nastává komplikace v tom, že klasická reklama na sociálních sítích regulovaná je. To znamená, že ve chvíli, kdy probíhá nějaká placená propagace, tak tam regulace probíhá. V tuto chvíli společnost Meta nedoručuje vlastně placený obsah
mladistvím vůbec několik posledních měsíců, pokud se nepletu. To znamená, že tam je minimálně ta regulace 18+. Nicméně ve chvíli, kdy si influenceři dávají příspěvky na svoje sociální sítě, které třeba nejsou placené a jenom k nim přidají slevový kód nebo o těchto produktech mluví, tak v tu chvíli je samozřejmě může vidět kdokoliv. Obecně, když budeme mluvit o těch způsobech propagace nebo zacílení na tu nejmladší generaci, ty sociální sítě jsou tím hlavním způsobem, jak oslovovat tu nejmladší generaci v dnešní době? Jo, v dnešní době bych řekla, že ano. Tak ještě, jestli u toho můžeme zůstat, do jaké míry potom mají tihle influenceři nějakou zodpovědnost? Zodpovídají se někomu, nebo zkrátka tady na ně zákony, legislativa jsou krátké? Jsou tady snahy o minimálně nějakou regulaci nebo nějaké best practices o nastavení nějakých pravidel pro influencery, aby se zohlednila i samozřejmě ta etická stránka propagace, to, že se na ten obsah často dívají nezletilí. Nicméně jinak samozřejmě podléhají jenom klasickým zákonům, to znamená, že pokud ty věci vyloženě nejsou nelegální, tak je samozřejmě těžší to regulovat ve chvíli, kdy tam neprobíhá žádná kontrola toho mezi zadavatelem a tím, kdo tu reklamu nakonec spouští, což je v klasických médiích nebo v placené propagaci. Říkala jste, že pokud nikdo ty příspěvky nenahlásí, že vlastně tam zůstávají. Co se děje v případě, že někdo nahlásí takový příspěvek jako závadný? Do jaké míry právě ty správci těch sítí nebo jejich provozovatelé tohle řeší? Tam se to hodně liší, minimálně rychlost odezvy se může lišit platforma od platformy v podstatě. Nicméně všeobecně ve chvíli, kdy jsou nějaké příspěvky nahlášené dostatečným množstvím lidí, které přesně neumím definovat, tak ve chvíli, kdy je tam dostatečné množství lidí, kteří ten příspěvek nahlásí, tak potom prochází nějakou kontrolou od té samotné platformy a může být stažený. Možná ještě obecně ohledně propagace těchto výrobků, jaké možnosti jejich výrobci, prodejci mají a co všechno jim pomáhá vlastně v tom, že ti i mladí si kupují velmi často tyto výrobky a dostávají se k ním? Samozřejmě je to ta šedá zóna toho, že je možné se k těm produktům dostat v automatech nebo na e-shopech, kde stačí zakliknout, že je člověku víc než 18 a v tu chvíli vlastně prošel tou kontrolou. U automatů, pokud tam není kontrola občanských průkazů, tak si samozřejmě také může koupit kdokoliv a ve chvíli, kdy jsou to produkty, které propagují všeobecně, které se pozicují jako něco, co je zábavné, má to lákavé balení, je to trendy v tu chvíli, tak a je to navíc pro mladistvé volně dostupné, tak v tu chvíli vlastně je to velmi lákavá věc, kterou si můžou zakoupit. Jana Kovářová z katedry marketingu Fakulty podnikohospodářské Vysoké školy ekonomické byla naším hostem. Děkujeme. Nashledanou. Díky, naschle.